Tenhle nůž už máme v nabídce dlouho já jsem úplně zapomněl ho natočit, filmovat. je to e, druhá jakost Tady je to jasně vidět 2432 Second Factory A je to Ranger Knives Vyrobený a Ontariem S označením RD4 e, Tady je docela jasně vidět proč šly ty nože do No, druhé jakosti, byly tam takovéhle vady v těch střenkách. On to je, oni jsou dřevěný, což mě teda teď zrovna momentálně překvapilo. Já jsem si myslel, že to je nějaká, nějaká imitace dřeva. Takže tady je opravdu nějaký zabroušený suk. Tak to bych já bral spíš jako ozdobu. To se mně moc líbí, když tam je takováhle nepravidelnost rukojeti. Někdo to může nenávidět, tyhle věci. Ale je to vlastně taková dvojitá mrtvola, protože Ranger Knife skončil ještě dřív než Ontario. <laughs> a zbyly asi tři modely v druhé jakosti, které momentálně jsou ještě na trhu. RD9, ten Karambit, už nevím, jaký je se označení. RD4 je zdánlivě blbost, protože Čepel je pět a půl palce u RD9 to sedí, ale ono to je délka ostří a to je tahle vzdálenost, takže to by ty čtyři palce teoreticky být mohly, asi jsou nějakou přímou líní, asi kdyby se kopírovalo tohle, toto esíčko, tak asi ne. Ale to odpovídá, tady asi to bude na půl palce, to by mohlo být. Takže čtyři palce. Já jsem si říkal, že to je nějaká blbost RD4, jestli to nebylo jako v pořadí čtvrtý nůž. Že to byla celá série postupní velikosti RD6, RD9. Už ani nevím přesně, jak to bylo dál. To je velmi robustní outdoor. Už to není taková sekera jako RD9. Čepeli nic není, v tomhle případě aspoň u tohle nože. Je tady tak standardní výbrus z Ontária, ale myslím si, že zrovna v tom lepším provedení, dokonce souměrnej. To je takzka neuvěřitelný. i ten povrch, ten vypadá dobře. Takže opravdu jedinou vadou jsou ty střenky. A já mám takový jedem, že to takhle bylo u všech. Tady označení Ontario Knife USA. No tady NS4DG, to asi tenkrát bylo ještě vůbec jinak. Není tady uvedená ocel, takže to je buď 1095 nebo 5160 z ničeho jiného se nože. To musím ještě dozjistit a doplnit, protože to jsem si teda neuvědomil. RD9 je, rd je z 51 60, takže se dá předpokládat, že tohle bude taky 5160. 60 pružinovka. Velmi dobrá ocel. Jako alternativa na 1095 je to skvělý. Pouzdro standard. V této tý, řadě tady je kapsička. Mole zezadu. Bude to už jenom asi hodně krátký do prodej.